Jones. Tak já jsem Pepa a vítám vás u dnešního dalšího vlogu. Dnešní den konkrétně bude hlavně patřit vakcíně, kterou dneska dostanu, a bude se tak jednat už o úplně druhou vakcínu. Takže proto víceméně uvidíte nějaké záběry přímo i zevnitř a tak vám i popíšu, jaký to vlastně bude mít celkově i průběh na mé tělo. Ještě než samozřejmě začneme a pustíme se do tohoto dnešního videa, tak pokud mě ještě neodebíráte, tak můžete mi dívat si dolů pod toto video, kliknout na tlačítko odběru i vedle na tlačítko zvonečku, ať vám neteče žádné nové video. Pokud se vám má tvorba líbí, tak zde budu velice moc rád, když zde zanecháte like. A my jdeme na video. Takže tady toto je to očkovací centrum, kam teď půjdu. A vy uvidíte nějaké záběry i přímo zevnitř. Takže máme v vakcíně, dostali jsme nějaké testy, antigeny. Zatímco jsem tak nějak měl, tak bylo nějaké zrychlenější vlastně srdeční tep. Ale uvidíme časem. Takže zatím se zdává mi zase brzy ozvu. Takže teďka konkrétně už jsme doma, dorazil jsem domů asi před hodinou nebo dvěma hodinami téměř jsem došel dom, teďka si před chvilku obydval. A co se týče celkově po té vakcíně, tak opět zase mi začalo bolet v oblasti pichu, což bylo i při té první dávce. A jinak, kromě toho zvýšeného srdečního tepu, který jsem měl hned po podání vakcíny, jsem normálně myslel, že skolabuju, tak nakonec jsem to ustál, ale totálně jsem úplně hořel. A už jsem nějak nedoufal, že to nějak vůbec dopadne dobře. Ale díky bohu to dobře dopadlo. Vidíte, že jsem stále tady. A tak bych tímto v tomto vlogu chtěl říct, že to dobře dopadlo. Jinak dneska vlastně mi narazil nový počítačový stůl. Takže musíme rozdělat, nebo jsou šroky, ale vidíte, že se to celé vlastně vysunulo. A vidíte, tady myslím, že ani šroky, jak se dívám, nejsou. Takže je to potřeba celé vlastně rozšroubovat a jo. Uvidíme se vlastně asi za chvíličku, až to bude hotový, ale už tak to zdechám i v timelapsu. A potom v timelapsu nechám vlastně budování tohoto stolu.
Takže máme další den a opět pokračuje zdejší trošičku práce doma. A musím říct, že se to trochu posunulo i dopředu. Takže konečně máme hotovo. A vlastně i další, no, dá se říct si věci, co zde všechno máme. No, takže konkrétně tu se buduje. A musím říct, že bude určitě super, takže se máte v dnešním vlogu na co těšit. Omlouvám se, že včera to nevyšlo, ale hold, měl jsem tolik práce, že to zkrátka nešlo. Takže bude to trošku tady jinak, takže se určitě těšte na dnešní nový vlog číslo 63, myslím, jestli se nepletu, takže to bude určitě super. Konečně už máme počítač postavený. Už stojí víceméně na místě. A musím říct, že až celkově bude to komplečno zařízený, tak to bude určitě pecka hlavně na natáčení a vlastně celkově upravování videí. Takže se sami teď můžete podívat, jak to momentálně vypadá. Já jsem si tu takhle, tím pádem vidíte, že mám přesně takhle podle okna. A tím pádem je tady mnohem víc prostoru, kdy vlastně sem do tohoto místa přijde noční stolek. Tady bude pochopitelně počítačový stůl plus ještě židle. A tady vlastně ještě si musím dát takhle k té žaluzie, aby tam byly vlastně rolety. A jak už jsem říkal, tak buď na tu stranu, ale spíš určitě na tu stranu bych dal televizu. A na tu stranu vlastně ta přijde polička, která vlastně má stejný vzor jako tenhle počítačový stůl. Což je zase na tím určitě výhoda, vidíte sami. Že vlastně tuhle poličku, která má myslím, že něco přes metr, myslím, že skoro metr a půl na délku, tak bych je vlastně dal na tuto stěnu. A tím pádem bych to měl tak vymyšlený, že tady teda by přišla ta polička a zde vlastně by přišla televize. Teďka vlastně budu se přemýšlet i nad tady těma obrazama. Musíte trošku posunout, protože zde vlastně přijde televize a zde přijdou žaluzie. Jinak, co je vlastně také i další věcí, kterou bych vám chtěl říct, je ta, že jak už víte, tak proběhla zde v tomto pokoji velká rekonstrukce, nebo konkrétně zde probíhala vlastně tapetinový a vlastně stavba té skříně, která momentálně ještě není víceméně hotová. Ale nakonec to dopadne ještě tak znova, že ty tapety, které zde vidíte kolem mě, ty přijdou dolů a přijde vlastně zde úplně nové tapety, ale ve stejném vlastně provedení, protože vidíte tady za mnou jedna tapeta. To je sice stejná, ale když si podíváte tady, tak už je potom taková, pak to taková, pak to taková, tady zase taková, takže aby prostě bylo to stejný, tak to vlastně byla věznice do provedení, proto to všechno vlastně půjde dolů a přijde to zde nově. Co také vlastně už jsem jednou už říkal, je vlastně strop, který, jak vidíte sami, vlastně bude zalištovat, přijde tam dřevěné lišty a na to přijde kladink. Co se týče toho lustru, tak ten přijde víte zvednout a tím pádem vidíte, že to je dost vidět i ta prasklina tady, takže to vlastně přijde zalištovat a tady, když se podíváte, v jakém je to totálně stavu, tak doopravdy práce je to víceméně víc než dost. Takže tím pádem nové počítačové stůl tady máme, teďka ty byl vlastně ještě nový ten noční stolek, no vlastně takový prostě to, že odkládací. Teď tím pádem bude vlastně postel, tady bude ta polička na tyto části. Na tyto části vlastně bude televize a nahoře bude kladink. Jinak ještě možná úplně nový koberec, který bude vlastně v celku, takže
To by bylo prostě taktéž v plánu. Jinak včera tak jsem ještě natíral nějaký dveřní futram, což dneska ještě bude pokračovat dál, protože mám úplně všechno. A není to i dneska mám volno, tak to chci dodělat, protože zítra už zase do práce. A teďka po té vakcíně, tak stále ještě bolí ruka, navíc se nemohu vůbec spát. To byla hrůza, jsem mohl spát pouze na jedné straně. Takže teď už konečně snad to bude lepší. Ale stále bolí ta ruka, takže uvidíme. Jo, takže dneska to musím mít hotový, protože zítra už půjdu do práce, takže na to nebude moc času. Takže dokud máme čas, máme konkrétně už 3 hodiny, tak vlastně už máme, no, bude 3:15. Ať něco vlastně jde i vidět. Takže to je něco k tomu. No, jinak samozřejmě vám děkuji za pozornost, že jste sledovali tento vlog. Omlouvám se, že to nevyšlo včera, ale hold, jsem včera tak natíral už někteří dveří futra, že jsem spal. A že jsem šel spát až v 10 večer. Takže se to trošku protáhlo a proto ten vlog vychází až dneska. Jinak určitě se můžete těšit i na další díl kvízu, který bude vlastně v následujícím týdnu, takže nebudu to prozrazovat. O čem vlastně bude kvíz, ale můžete se na něj těšit. Mělo by to být teďka po neděli, no vlastně to od pondělka se můžete těšit. A jinak, co se týče, tak můžete si těšit ještě na další zajímavá videa i na další vlog. Jinak, co bych chtěl ještě říct, tak můžete se těšit i na další videa, co se týče ohledně to, co se mi stalo v životě, nebo vlastně teďka, v nejbližší době, nebo minule. Celkem budu vyprávět asi o dvou nebo třech věcech, takže na to se můžete těšit také během tohoto týdne. A to je ode mě všechno, já vám děkuji za pozornost. A u dalšího videa zase brzy na viděnou. Čus!